Ferrari en partant au volant. Tout est possible. Je to taky, taky dobře do ruky toto auto, jestli se nech ten volant, ti to tak pasuje. Je to dobré. Člověk sedí takto vedle, tak cítí to zrychlení zase jinak. Úplně jinak. A to vidíš, že nejedu, vole. To je jako... jedu tak na volňučko, píč. A tady byly ty skurvy syní někde. Tak to na jednom místě nevidíš. Kurva. Nemůžu být posunutí dál? No právě. Či pojedu 22 km hodině, vole. Tam jsou čuráci, že? Nebo to jsou sekuritáci, policajti. Však jsme víc jak to nejeli. No ale by to, dívej se, oni čuchají, dívej. Zastavuj ho, vole, zastavuj ho. Ano. Nákladě zastavuj, že by se přesunuli sem a tak měřili ten výjezd. Ano, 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 ježiši bože, ještě že přijedlo auto přede mnou. Já bych to letěl 150 na té rovnice. Víš co, vole. To by jsme nezastavili, jestli. No. Teď nejdu podle předpisů, ale ještě jdu 100. Teď jdu 90. Tak jde na kole. Tak to může mít Golfa, to může jezdit s Golfem, tak já. No nepotřebuješ toto auto. Bys měl jezdit takto, vole. Normálně, vole,